15.2018. Příspěvek číslo 105, což je vlastně pokračování starších příspěvků 104 a níž. První je téma je omezení nosné kapacity diktatura. Mnozí lidé se totiž třeba čertí, když zjistí, že města z projektu Venus neboli TVP, můžete si najít na internetu, odkazy jsem na to tady dával už hodněkrát, jsou navržena jen pro určitý počet lidí. Je to podle nich nějaká diktatura, něco ve stylu, a jo, když je město na milion lidí, tak co děláme s tím zbytkem, zabijeme je? Zamysleme se ale. Je skutečně moudré postavit systém, který je navržen pro pohodlí určitého množství lidí a pak ho přespat nad jeho kapacity? Co by se stalo, kdyby ve vašem domě, který je určen, dejme tomu, pro 4 lidi, žilo najednou lidí 10? Asi byste si dost snížil svůj životní standard, že? A také nevykřikujete, že je nutné potom zbytek lidí zabít, jednoduše bydlejí v jiných domech. Protože jinak by se totiž pak v podstatě degradoval funkci domu. Pro lidi by pak bylo pohodlnější žít mimo něj, než v něm. A přesně to je stav, do kterého jsme se vlastně dneska v civilizaci dostali. Nenavrhli jsme ji zkrátka pro všechny lidi a předspali jsme ji na jiné kapacity. Místo toho, abychom postavili dům znovu a lépe, či jich postavili víc, tak přemýšlíme jen o tom, kolik lidí musíme zabít, aby se ten zbytek měl dobře. Přitom tatáž v úzovkách diktatura se aplikuje i dnes. Když bude výtah dimenzovaný na 5 osob a bude se jich tam snažit vespat 50, tak těch 45 se prostě vyhodí, lépe řečeno pojede příště, nebo může jít po schodech. Jinak by to byla sebevražda. Pokud je letadlo pro 100 lidí, prostě v něm nepoletí 200. Když je auto pro 5 lidí, který šílenec spíš tam naspal 10? Jako ano, jsou takový, ale jak se na ně pak díváme? Jako na hrdiny kapitalismu nebo na nezodpovědné? Platí to pro všechno. Problém slamů není ten, že tam není technologie, ale že je tam moc lidí. Mnohé domorodé národy žijí s mnohem méně technologiemi, či spíše žádnými, a nemají žádný problém s nemocemi ze splašků, obřími požáry, které zachvátí celou jejich pozorách vesnici, nebo s tím, že by nesehnali prostředky na živobytí. Pokud už tedy slamy nestačí, je třeba vybudovat hodně něco lepšího. Zkusme to samé, ale zkrátka lépe. Pokud nestačí stavět přízemní domky, tak přeci máme mrakodrapy. Pokud nám nebude stačit jedna planeta, proč nezabrat Mars? Proč lidé uvažují o nějaké genocidě? No, protože je prostředí tak vychovalo. Vidí to jako řešení a tak cokoliv, co zavání změnou od starých dobrých pořádků, hned aplikují tím, co mozek dokáže zpracovat, co nejrychleji a nejjednodušeji. Na to, co zná. Mozek zkrátka nemá rád složitosti, že jo? Nebo argumentujeme minulostí. Už to lidi zkoušeli a byli z toho koncentráky. Aha, a co třeba létání? To přeci také dřív lidé zkoušeli a víte, jak dopadli? Zabili se. Tak jak je možné, že dnes denně létá 120 000 letadel nebo letů? Protože to samé létání prostě zkusili jinak a ono to najednou fungovalo. Z historie se máme poučit a ne z ní dělat naši budoucnost. Zase je to pak jen o vládě strachu. Mimochodem, jakže to například ona kapitalistická USA ničili pana Chaplina ve svém strachu z komunismu? Minulém století. Problém demokracie. Prý, když přestaneme věřit v demokracii, ztratíme ji. Je to takový hezký citát z Hvězdných válek, nebo ze Star Wars, abych nepobuřoval jejího režiséra. Otázka je, jestli na této planetě vůbec někdy nějaká demokracie v globálu byla. A jestli je vůbec k řešení problému dobrá. Jak už bylo zmíněno, budete mít třeba miliardu demokratických lidí a budou mít před svou úkol vybudovat farmy, aby se vůbec uživili. Ale nebudou vědět vůbec nic o pěstování rostlin, stavebních postupech, energetice, strojírenství, mechanice. Hlavně ale, že budou mít svůj názor a hlasovat. To bude fakt užitečné. Řekněme, že chcete postavit letadlo. Demokraticky budeme hlasovat, jestli má mít tvar krychle nebo pyramidy. Totiž podle názoru lidí, každý jsme přeci jiný, že jo? Každé museli být něco jiného. Každý máme přece právo na svůj názor. Není přece důvod, aby nám někdo diktoval, že letadlo musí mít aerodynamický tvar.
To je přeci diktatura. Nebo není? Stavba letadla je technický problém, ne politický. Přeprava je technický problém. Jde tu o efektivitu a o reálnost, ne o demokracii. Není ale výroba potravin to též? Stavba domů? Vlastně vůbec třeba přežití lidí na této planetě? Mám tu odkaz na anglickou Wikipedii 100 milionů Guinea Pigs, nebo morčátek pokusných. Mimochodem, vyzvěte nějakého zastavače svobody, vlastních názorů a demokracie na závod. Vy použijete vědecké auto a dynamického tvaru a on si může svobodně jet třeba ve své krychli. Uvidíte, že v momentě, kdy bude moci vítězstvím něco získat, například třeba zlatý pohár nebo i uznání, ve většině případů, jako jsou neoblbní lidé, že jo, kteří své postoje a názory nikdy nemění, že jo, takže to jsou spíš ti blbci, jaké bychom si měli ukazovat, a ne na ty, co se aspoň dokážou poučit z chyb, tak okamžitě hodí nějakou svou svobodu volby nebo demokracii přes palubu a šáhne po nejlepším vědeckém a dynamickém tvaru, aby byl rychlejší. Tedy se vlastně podvolí diktatuře vědy. Proč mu najednou jeho názor na konstrukci smrdí a s radostí přijal v fuzovkách názor někoho jiného? Kdybych já skutečně žil v demokracii a jejím využívání bych něco získával, tak bych přece nikdy v ní nemohl přestat věřit. Ani kdybyste měl v demokracii 10 miliard svobodných lidí, ale naprosto neznalých problematiky, která se řeší, nepohnete se dál. Například výroba automobilů, zavádění elektřiny. Můžete hlasovat ve volbách třeba do zblbnutí, a stejně se vám auto nevyrobí. Můžete namítnout, že chcete hlasovat o tom, jaké auto se vyrobí. Ale to je stejné, že jo? Rozumíte, jak funguje motor? Ne? No tak nemůžete hlasovat o tom, jaký motor bude. My si tak můžeme vybrat maximálně tak barvu. Ale je otázka, v čemu pak potřebujeme politiky. Hlasovat můžeme i přes internet. A vlastně, když si kupujete nové auto, přesně právě tohle děláte, hlasujete, vyplníte dotazník, jaké auto chcete, bez politiku. Ono, to hlasování, když už 100 lidí nebude vědět třeba nic o zemědělství, tak já navrhnu jako politik, nebo vůdce, guru, to je jedno, že rostlinám bude stačit 1 litr vody ročně. Někdo další, ať máme opoziční názor, navrhne 10 litrů ročně. No, a vy můžete svobodně hlasovat o tom, který návrh se bude realizovat. Netřeba říkat, že ať zvolíte cokoliv, tak cítneme hlady všichni. Demokracie není o svobodě. Víte, kde jedině se vlastně demokracie může uplatnit? Když chcete, aby vám někdo vládnul. Protože jestli chcete být opravdu svobodní, demokracii téměř k ničemu nepotřebujete. Ani totiž nevím, proč bychom měli možnost výběru barvy auta nazývat demokracií. Tam, kde je to možné, prostě zrušíme všechna omezení a restrikce. Pak nemám jít třeba mít plnou hubu nějaké demokracie. A kde to možné není, by stejně nebyla užitečná. Například hlasovat o fyzice či o chemii. A jelikož většina našeho života a procesu v něm je právě fyzika a chemie, tak není o čem hlasovat, že jo? Nemůžete odhlasovat do matematiky, že 1 plus 1 jsou 3. Tedy, jako, můžete, že jo? A bude vám to hobby platné. Objekty se kvůli tomu množit nezačnou. Nemůžete do fyziky prohlasovat, že od 1.1.2020 přestává platit gravitační zákon. Že jo, příroda je diktatura a nějakou demokracii si do svého řádu kecat nenechá. Nic kvůli tomu zdarma bez dodání energie levitovat nezačne, i kdybyste se nahou postavili. Nemůžete ani ohlasovat, že člověk vydrží rok bez vody. Věda dokázala opak a porazila tak všechny možné formy demokratického hlasování. A naopak věda je paradoxně ten, kdo vám může pomoct, aby se ten rok fakticky bez vody vydrželi. Myslím tím třeba na poušti, že? Tím, že si dokážete sebou doníst a uchovat. Demokracie se může uplatnit ještě v oblastech, kde bude panovat nedostatek, aby se vyřešilo, jak upotřebit dané zdroje. Pak by ale měla snaha směřovat k odstranění nedostatku neboli závady, protože nic není horšího, než když se o něčem demokraticky pouze hlasuje. Buď to funguje na principu vědy, nebo to nefunguje. V tom druhém případě je třeba najít řešení a ne o tom hlasovat. Mám tu odkaz třeba na českou Wikipedii Albert Einstein. Jo. Byl národně socialistickým režimem naštěn stvoření židovské fyziky proti německé arijské fyzice. No, tak šel do Ameriky a tam ho svobodný kapitalistický svět pod státem zase obvinil z toho, že je komunista. No. Jo, mimochodem mám tu odkaz na kom internet, jo,
1870 Einstein nebo Exponential Improvement Einstein on Wise Socialism PDF. Nebo také obviníme Einsteina z toho, že by to byl jen povaleč a výžírka jako Marx a chtěl zabíjet lidi jako Stalin? Na druhé straně nechápu, proč bychom měli znovu dnes používat pro komunismus vlajku s kladivem a srpem, tedy nástroj, které jsou absolutně zastaralé a neefektivní. Pracující třídy, které konkrétně reprezentovali, už ve většině případů stejně ani neexistují. Demokracie je tady vlastně dokonce i jen důsledek světa omezení. V oblasti, kde není nedostatek zdrojů, není třeba zavádět demokracii, aby lidé hlasovali o tom, která verze se uskuteční. Protože při nadbytku zdrojů se každému dá to, co chce, bez nějakého hlasování. Proč hlasovat o něčem, co stejně k ničemu nepovede? Paradoxně to není tak, že méně demokracie znamená méně svobody. Můžeme se lehce zbavit nutnosti používat demokracii v první řadě tím, že se zbavíme nutnosti používat třeba vládu. V tomto ohledu je vlastně demokracie další forma, byť mírnější diktatury. Jediná správná demokracie je v podstatě přímá demokracie a ta, chtě nechtě, vyžaduje, aby byl lid vzdělaný a informovaný. Zastupitelská demokracie vyhovuje hlupákům a ruku na srdce. Většina z nás je hlupák, protože i kdybychom chtěli být nebo nebýt hlupáky, svět je čím dál tím víc komplikovanější a lidem prostě zbývá méně času na to, aby zkoumali každý aspekt. A bez toho nemůžete učinit žádné kvalitní rozhodnutí, protože většinou něco opomenete, takže se vám to může vrátit jako bumerang. Mrkněte se když tak na českou Wikipedii. Demokracie je poznámka, kritika demokracie. A cituji dvě slova. Demokracie je forma vlády. Jestli nevěříte, že to bez vlády nejde, jestli nevěříte ve svobodu, tak nemůžete být svobodní, že jo? Je tu česká Wikipedie. Vláda. Vláda lidu. Až na to budeme mít mozky. A pochybuji, že je kdy budeme mít na této planetě. Biologie má totiž své a dost velké limity. Už dnes nástroje válcují téměř na všech frontách. Odkaz třeba na biznisnoviny.cz, svoboda demokracie, dnešní demokratický systém svoboda největší hrozbou. Další téma je otrok a v úzovkách otrok. Mohli bychom se ještě pozastavit u otázky otroctví. Je člověk otrok, když je nucen vydělávací peníze, aby si mohl koupit byť jen základní potřeby pro život, jako třeba jídlo, vodu, ubytování? Namítnete, že do práce přeci nikdo nikoho nenutí. Klidně můžete spát pod mostem. No, nevím, nakolik je tato argumentace spíš vlastním hrobem, pokud spojujete svobodu s tím, že budete bezdomovec a žebrák, ale nad druhým argumentem tak snadno máchnout rukou nejde. Každý si přeci může zvolit, zda bude žít v civilizaci nebo ne. Ano. Pokud se stanete poustevníkem, budete si své potřeby zajišťovat sám, případně si tam donesete ještě z toho, co jste si nakoupili předtím, třeba karavan s fotovoltaikou, možná bude snazší tohle všechno, než pracovat za peníze. Možná ne, ale budete víceméně svým způsobem svobodný. Ale nabízí svět údajně rovných příležitostí tuto možnost všem? Může se 7 miliard lidí sebrat a jít žít jako poustevníci, teda za příkladu, že by chtěli? To asi těžko, že? I kdyby na planetě bylo dost místa nejen pro žití, ale i pro individuální chov zvířat, či jejich lov nebo provozování zemědělství pro tolik lidí, protože by nejspíš při takovéhle míře decentralizace bychom se museli vrátit alespoň částečně trošku primitivnějším formám, protože svobodný člověk si sám těžko vyrobí traktor nebo si ho opraví, alespoň ne všichni lidi na planetě, že jo? Protože ne každý je technicky zdatný, takže byste byl zase nesvobodný v tom, že byste závisel na někom jiném, kdo to umí, jo? Tak narazíte brzy na barikády soukromého vlastnictví. Tady ten pozemek někomu patří, tenhle je soukromý, tady se to dělat nedá, protože tam je továrna nebo obří město, takže ten argument asi tady nebude moc neprůstřelný, že? On systém, který prakticky ani neumožňuje většině lidí svobodně se rozhodnout, asi nebude moc svobodný. Zvlášť, kdyby k tomu skutečně došlo, jak dlouho by pak takový systém vydržel, než by skolaboval. Tím myslím bez lidí, kteří jsou nutní jako články řetězů na trhu, kde vlastně ekonomika funguje pouze pokud máte komu prodávat a kupovat můžete pouze pokud máte u koho dělat. Pak by svět možná vypadal jak po atomové válce a nemuseli bychom odpálit jedinou bombu. Co je vlastně svoboda a co diktatura? Zase můj názor, jo. Jestli chcete vidět příklad diktatury, pusťte si třeba film
odkaz na československou filmovou databázi THX 1138. Mám tu na ně odkaz. Popravdě, já nevím, co si o tom mám myslet. A jestli to spíš není tím svým nakupuj varování před kapitalismem, náboženstvím, kultem, než nějakým komunismem, ale to je teďka vedlejší. Otázka ale spíš není, jak funguje taková konkrétní diktatura, protože podle všeho by takový svět brzy zdegeneroval, což se ukazuje i na celkem jednoduché možnosti utéct, i když zase jako kam, že jo. Ale jak jsme se k ní dostali? To je přesně ten hlavní problém. Ne jak řešit důsledek, ale jak tomu předejít řešením příčiny. Příčina není, že někdo hlásá diktaturu. Příčina je, proč ho vůbec napadne jít jí hlásat. A proč za ním lidé jdou, tedy ho poslouchají. To není Goliáš proti Davidům. Je to David, který s pomocí jedněch Davidů ovládá jiné Davidy. A navíc je vždy jednodušší zabránit nástupu diktatury v demokratickém či svobodném světě, než nevědět nic, bojovat případně na špatné frontě nebo vůbec, nechat diktaturu pomalu nastoupit a pak v diktátorském světě proti ní teprve začít bojovat. Stejně jako Hitler vybral od občanů peníze na brouka dobrovolně, ani zde to určitě nebylo z jeden na den, kdy někdo přišel a řekl, tak a od dneška budete všichni brát drogy. A občané svolili s velkou radostí. Nic bych za to nedal, kdyby si to sami postupně odhlasovali. Třeba jako dnes se zdáváme svých práv a svobod za přístup nějakého bezpečí, jen o realizaci bych pochyboval. Ono, kdybyste dnes slíbil lidem zdarma auto výměnou za zákaz konzumace chleba, kolik procent lidí by nadšeně tleskalo a proto auto si šlo? Co nám zakáží a slíbí zítra? Dobré je ale se na film dívat vlastně i z pohledu doby, kdy jde vzniknul. Autoři, byť tvořili science fiction, uvažovali opět jen v rámci své doby, tedy omezeně. Vůbec se nenapadlo, že bude existovat svět dálkového ovládání televize bez kabelů, nebo že mnohem efektivnější než drogovat lidi je tam nasadit roboty, protože po masové automatizaci zde není ani vidu, ani slechu. A to prosím, mluvíme údajně o 25. století. Je tu odkaz ještě tak na českou Wikipedii THX 1138. A jestli jste nevěděli ten film, prošlete si alespoň ten děj a jistě najdete mnohé paralely na chování lidí dnes. Byť to film výslovně nezmiňuje, jeden z možných výkladů je, že povrch země byl nějak zničen, a tedy podobně jako byly krach na burze, demokracie a pozůstatek první světové války příčiny té druhé, příčinou orwellovské diktatury klidně mohl být kapitalismus či socialismus, který neochránil či přímo zničil planetu. Takže vlastně chyba lidí, no. Ostatně ani Orwell vysloveně nešel jen po komunismu, jak mnozí věří. Jo, mám tu odkaz třeba na českou Wikipedii 1984, román. Pak je tu odkaz ještě na CZ Sputnik News, ruská historie, 1917. A opět jako bio, nemusíte věřit zdroju, ale spíš to berte jako takový výchozí bod, jo. Já se třeba občas dívám na film, jak se to jmenuje, mimozemšťané v pravěku, nebo prostě teorie pravěkých astronautů, prostě, jo. Tam jde prostě o to, že oni najdou nějaký věci, jo, které se dřív byly, nezapadají moc do tehdejšího chápání světa a přemýšlejí, jestli to sem nepřivezli ufoni, jo. Třeba, jo, příklad, jo, našli jsme třeba baterie, nebo prostě nějaký prostě článek elektrický, jo, který se hypoteticky může používat na pokoumání zlata nebo stříbra, že jo? Nemusí to být nutně zdroj elektřiny pro nějaké stroje. A oni už přemýšlejí, jo, jestli to sem dovezli ufoni, že jo? Nemuseli to být prostě nutně ufoni, prostě mohla to být nějaká věc, která se vyvinula rychleji než v ostatní, takže oni třeba znali elektřinu, že jo, ale třeba nevěděli, jak ji využívat, tak ji používali zatím na galvanické pokovování, že jo. Vemte si, třeba my jsme vyvinuli atomovou bombu v podstatě taky v pravěku, jo. Jo, u nás začala průmyslová revoluce v 18. 19. století a o 100 let později jsme měli nukleární zbraně, jo. Přitom jsme v té době vlastně neměli pomalu ještě ani počítače. Jo, takže můžete vlastně říct, že některé věci opravdu můžou překonat jakoby dobu, jo? Takže ono je fakt možný, že čistě hypoteticky, jo, mohli lidi dřív vymyslet i tu atomovku, jo, byť by byla na nějaký primitivní bázi, spíš jako špinavá bomba, jo, nahoru ji odpálili, jo, i v primitivním třeba Egyptě a pak hod umřeli, no. I to se může stát, ale nemusí to být nutně žádný ufoni, jo.
tady to spíš jde jako takový myšlenkový cvičení, jo? Zjistit si něco, co by mohlo být, dejme tomu, fakt, a pak zkusit zjistit, jak by to asi reálně bylo možný, jo? A snažit se vynechat všechny ufony a bohy a podobné věci. Ale zpět, je zvláštní, jak jsou lidi proti diktatuře, jo, která údajně nutí lidi myslet podle propagandy, a když po ní chcete pak názor na komunismus nebo faktické řešení například velkochovu, tak v podstatě jen papouškují, co jim říkají kamarádi, politici, média, anebo citují pasáže z Bible nebo Orwella. Prakticky se vlastně bojí něčeho, co sami už celkem dobře provozují. Chybí nám prostě kritické myšlení. Ano, že jo, pokud nám někdo blízký, o kom víme, že nelže, nebo alespoň tolik nelže, řekne, že je třeba koupit mlíko, asi není třeba se pídit po faktech a půjdeme prostě do krámu ho koupit. Prostě neřešíme, zda to je pravda či ne. Můžeme se maximálně podívat do té ledničky, že jo. Ale čím dále se dostaneme od okruhu spíš důvěrníků, tím spíš bych byl podezřívavější. Ano, u spousty věcí se může ukázat, že jsou pravdivé. Někdy ale ne tak zcela, že jo. Protože propaganda často bere skutečnou událost, ale překroutí závěry. Třeba výbuch v centru města může být únik plynu, a když se to hodí, tak třeba i islámský terorista. Jenže my v podstatě všechno přijmeme jako fakt, nepřemýšlíme o tom, a tak to vlastně podvědomě od této chvíle vnímáme jako pravdu. A pak když se setkáme s protinázorem, jdeme do útoku, protože nám určitě že lže, že jo. TVP a diktatura. A jestli se něco jako projekt Venus, čili TVP, dá zvrhnout totalitu, tady možná trochu zaměřuju totalitu a diktaturu, ale dejme tomu. No jasně, že dá. Stačí, aby se s tím třeba začalo, a pak, aby si většina prostých lidí zase šla hledět svého a nestaral se o daný proces. Těch pár, co zůstane, si to logicky postupně začne předělat pro sebe. Pak ale viníte zase jen sami sebe, a ne nějaký projekt Venus. K čemu potřebujeme projekt Venus, když nám vlastně stačí současnost? A nemusíme jít ani do KLDR. Mám tu odkaz na Seznam zprávy. Japonská univerzita chtěla omezit počet žen v medicíně, změnila výsledky přijímacích zkoušek. Nebo Washington Post, opět na to samý, akorátže v angličtině, nebo novinky.cz, údržbáři přeprogramovali semafory, blikali jako na diskotéce. To už asi bude ta diktatura a světová nadvláda programátorů, jak nás jí straší odpůrci projektu Venus. Je třeba film 450. Jedna hloupost, mám tu odkaz na českou Wikipedii 451 stupňů Fahrenheita. A co se na to spíš dívat, že ukazuje, co by se mohlo stát, a tedy, že bychom se měli chovat tak, abychom tomu předešli. Nikoli v tím, že odmítneme změnu současného systému, ale že si budeme dávat pozor hlavně na její průběh, a to bedlivě pozor. Ono totiž, když se nad tím zamyslíme, mnohé znaky z tohoto díla nemusíme vkládat jen do nějaké budoucí utopie. Najdeme ji už v dnešní společnosti, ale moc lidí to zřejmě netrápí. Pro ně je větší strašák již neexistující Sovětský svaz, anebo ještě neexistující společnost bez peněz. Vida. Mám tu odkaz na novinky.cz. Dělníci vypadají jako roboti, ale pomáhají tomu montovat auta. Takže ne projekt Venus, ale že by kapitalismus dělal z lidí roboty, ale to přeci určitě není pravda, že jo? A nebo je to prostě jenom logický důsledek, že jo, technologického vývoje. Informovanost a znalosti jsou zásadní. Znalosti jsou klíčem. Když víte, nemusíte věřit nebo pochybovat. Pokud znáte princip blesku, tak nemusíte věřit minimálně v této oblasti v Boha. Jako na druhou stranu. Jo, pokud se ukazuje, že čím dál tím víc oblastí se bez Boha obejde, jaký je důvod předpokládat, že v těch ostatních je nezbytný? Pokud víte, co je technologicky možné, prakticky ani nemůžete odmítat něco jako nemožné jen proto, že to tvrdí jiní, ve stylu tohle je utopie. Proč? Protože komunismus, no. A co se týče té víry, jo, říkám schválně nemusíte, jo, ne že nesmíte, protože víra v Boha není trestná. Pokud vás to například uklidňuje, je to určitě lepší než třeba jíst tuny prášku. Důležité je ale už to, že vás nemůže nikdo skrze Boha pak ovládat, protože vám říká, že když se mu nepodvolíte nebo mu nebudete platit třeba desátky, Bůh vás skrze blesk potrestá. A Bůh na to nemá monopol. Stejná manipulace funguje i ve světské sféře.
Vědět znamená, že s vámi nemůže někdo manipulovat, nebo aspoň ne tolik manipulovat. Ale pozor, je rozdíl vědět, tedy informace jsem si získal sám, byť z různých třeba zdrojů, protože těžko z nás bude asi zase dělat úplně základní výzkum, že jo, proč objevovat znovu Ameriku, a myslet si, že něco vím, protože často to totiž znamená jen papouškují cizí názory, protože je to pohodlnější, než si dát ten čas zjistit si sám fakta. Často pak totiž zjistíte, že mnohé věci ani nemají smysl. Například třeba demonstrace s tím, aby politici něco změnili. Nemohou. Když se Lenin chtěl dostat k moci, musel přesvědčit masy lidí, aby za něj udělali špinavou práci, protože sám by nic nezmohl. Když se zaváděla tajná policie, stát nebo politici potřeboval lidi, kteří budou těmi policisty. Opět tedy stát nebo lidé ve straně by sami nezmohli nic. Můžete pak nabít dojmu, že demokracie je na nic. Rozhodně nikdy nebude fungovat v kapitalismu nebo v těch monetární ekonomice nedostatku nic jako politická demokracie. V jiných oblastech to ovšem může být jiné. Potřebujete ale odstranit klíčový prvek, který narušuje. Možnost si někoho koupit, aby pak hlasoval, jak potřebujete vy. Nebo spíš lépe řečeno, odstranit tu motivaci, která je pro vás škodlivá. Ne odstranit toho dotyčního. Jaký na to máte názor vy? Mám tu dva odkazy, jo? Nechám na každém, aby si zjistil, zda je to pravda či ne, protože ostatně každý je součástí světa a jestli bude věřit lži anebo odmítat pravdu, tak co jsem já, abych mu to vyvracel a za něj hledal informace? Během jeho života se k němu dostane milion takových zpráv a asi nebude čekat, že mu u každé budu zjišťovat, za to není podvrh, že jo? První odkaz na časopis Pomlčka Šifra. Muslimové Lidlu nadávali katolickému knězi nevěřících prasat, nikdo mu nepomohl, i když zavolal policii. Tam mu sdělila, že to není v její kompetenci. A česká pozice Lidovky.cz. Berlínské čtvrti zakázali Vánoce. DU1. Máme v podstatě dvě možnosti. Dané médium je bulvár, takže si pravdu přivohne, přikráší nebo radou vymyslí, jen aby mělo vyšší čtěnost a tedy příjmy z reklamy. Nebo dané médium mluví pravdu, ale pak je to si schnilého v oficiálních médiích a vlastně i státu a lidech v něm, když o tom nemluví a neinformují fakticky oni. Například na ono dětské hřiště, které údajně připravuje děti na islamizaci, vyšel totiž také článek, který tvrdí něco jiného. Je tu odkaz na GC.cz, průšvih s půl měsíce, mluvil na dětském hřišti rozčíla Němce, něco lepšího byste na práci neměli, sousedé. Spíš se zeptejme, kolik energie a zdrojů se věnuje těmto pseudoproblémům, protože jsou opět vlastně důsledek něčeho. Mnozí tvrdí, že za jejich života bude nemožné realizovat RBE nebo TVP. Ale jak vidno, pokud budeme pokračovat tímto tempem, asi nám moc na výběr nezbude. Buď naši společnost nějak radikálně změníme, a to klidně i směrem k ANKAPu, to je jedno, anebo, a to je možná jistější, se dočkáme nějaké formy jejího konce. Ten konec mám v úvozovkách, jo? Protože lidstvo nemusí nutně vymřít, jo? Ale představte si, jdeme tomu hypoteticky, že by teďka lidé v Evropě třeba kvůli suchu, jo? Který by třeba 15 let museli žít jako lidi v rovníkové Africe. Komu z nás by se to líbilo? Protože tohle možná nejspíš za našeho života ještě stihneme. Toliko zatím ke čtení psání textu, ale zkusím si to trošku doplnit, jo? A nabídnu vám takovou zajímavou metodu, kterou používám, jo, a to je pohled na svět skrze efektivitu. Jo, protože převedením všeho na efektivitu výroby se totiž snadno zbavíte nějakých morálních či etických hledisek a přitom můžete pomáhat ostatním, i když na ně v podstatě kašlete. Například u veganství, jo, problém výroby masa převedu na strojovou výrobu. Kráva, jakožto stroj, je vysoce neefektivní ve výrobě masa. Spotřebuje 100% energie, ale výstupem je v podstatě jen 10% kalorií. U toho prdí do životního prostředí, kromě budovy potřebuje ještě pít, svítit a topit. Čas od času onemocní. Když se změní nálada na trhu, musím řešit, co s nimi. In vitro maso naproti tomu nic z toho nechce a kromě prvotní investice je mnohem efektivnější a tedy levnější. Totéž vlastně lidská práce. Nemusím řešit nějaké vykořisťování. Převedu si člověka na stroj. Když ho přiřadím na manuální a často vlastně i na duševní práci, jeho výkon se pohybuje v řádově ve stovkách wattů.
Naproti tomu vedle něj skutečný stroj dělá produkci v kilowatech a víc. Kromě toho ještě nedržkuje, že mu málo platím, že má rodinu, že chce svítit, topit, pauzy, případky o svátcích, nikdy není nemocný, když zaučím jeden stroj, naučí se to všechny, můžu je opravovat bez nutnosti řešit nějaké zástupné zaměstnance, neřeším sociální ani zdravotní. Prostě člověko stroj je kripl a křáp a není efektivní ho vůbec na takovou činnost nasazovat. Paradoxně, když pak všechny nechtěné práce budou dělat efektivní stroje, nebude muset pracovat nikdo a přitom všechno bude dostání téměř za nic. Další věc. Nemyslím si třeba, že by měl bezdomovec v Africe dostat byt a přístup k internetu a jenom aby se měl dobře. Ale proto, že mi bude mnohem užitečnější, čili efektivnější, když bude vzdělaný s přístupem k informacím a přemýšlet o čemkoliv, a pak dá své objevy na internet, kde se na nich bude moci třeba dál stavět, než si bude sám pro sebe někdy okopávat kus vyschlé země, kde mi cokoliv, co udělá, bude naprosto k ničemu, pokud už mi to nebude škodit. Třeba si zapálí kus lesa, aby měl půdu a tím o nanoprocento změní klima a mě tím poškodí třeba změnou počasí. Efektivita sama ukazuje, že vlastně ačkoliv kritizujeme jakýsi komunismus za to, že se snaží z lidí udělat stejně myslící nebo lépe řečeno nemyslící roboty, samotná výroba v dnešní době, nenutně kapitalistická, protože v ČSSR jsme na tom nebyli o moc lépe, k ničemu jinému nesměřuje. Aby se vyrábělo efektivněji a rychleji, je třeba mít systém montážní linky. Ta vyžaduje ale specializaci neboli dělbu práce. Tedy člověk se naučí jednu či pár činností, pokud cyklujeme mezi stanovišti, a ty opakuje dost blbnutí. Nevím, kde je zde konkrétně nějak velké místo pro nějaký duševní rozvoj, růst osobnosti, zkoumání a vynalezání, individualizaci, využití svých předností a talentů, protože právě výroba na bázi lidské práce, ať už se stroji za zády nebo bez nich, v podstatě z lidí dělá stroje. Spolupráce lidí se stroji na základní úrovni nám navíc často ukazuje, že člověk zapojený do výrobní linky spíš stroje brzdí, než by jim nějak zvyšoval efektivitu. Zkrátka, můžeme mít stejný cíl, jo, nemusíme se na to nutně dívat stejně. Jinými slovy, nemusíme být přátelé, ale nemusíme být rovné nepřátelé. Dokáže decentralizovaný trh spočítat nebo ohodnotit zácnost lépe než nějaký centrální plánovač, třeba král? Jestli ano, proč bych s ním měl mít jako socialista problém? Dokáží ale subjektivní omylní lidi bez přístupu ke všem informacím ohodnotit zácnost neefektivněji? Pokud ne, co je lepší? Jestli to zvládnou armády počítačů, je fuk, jestli tomu budete stále chtít říkat peníze. Pro mne je hlavní efektivita, tedy můj zisk, a ne názvosloví. I proto se nemám potřebu rvát do krve s kapitalisty nebo a anarchisty. Já zkrátka jen používám kapitalistické prostředky, abych dosáhl předpokladoucí cílů, se kterými operují socialisté. A nikdy ani to ne, protože obě strany se často až příliš drží při zemi, anebo se babrou v minulosti a nereagují dost dobře pružně na technologický vývoj. Tak jako tak si to vyřešte vy. Já jdu za pár let do důchodu a kašlu vám na nějaký krysý závod. Pokusím se trochu o vtip a řeknu, že Lux si svého komunismu dosáhne asi dřív než Urza Ankapu. Ono totiž často nejpalčivějším problémem dneška je vůbec dovést lidi k zamýšlení, že je dneska něco špatně a začít si hledat cestičky pro změnu. Jestli pak daný člověk bude anarchokapitalistou nebo socialistou, je pro mě vedlejší, protože půlka práce je hotová. Totiž, aby člověk přestal být statistou, pesimistou, pasivním sociokapitalistickým udržovačem dnešního statusu quo. I když socialista, je pak takový člověk pořád lepším cílem pro změnu, kromě urážek, které fakt nepomohou, ať už k ANKAPu nebo jinam, protože se alespoň o něco aktivně snaží a v nejhorším mu chybí jen nějaké znalosti. Třeba jsou v uvozovkách peníze, nebo kredity, koeficienty, to je fuk, nejlepší metoda. Ale je nejlepší je nechávat spravovat lidským mozkem, u kterého se tolik bojíme, že selže u plánovaného hospodářství socialismu. Musí být kvůli tomu automaticky to nejlepší pro decentralizovanou ekonomiku. Já nejsem kreacionista, tak se nekladím lidské dokonalé bytosti. Znám evoluci a vím, že lidská bytost rozhodně není ani zdaleka to nejlepší, co se dá vytvořit. Jen proto,
že jsem sám člověk, nebudu preferovat jiného člověka, aby čokoliv řídil, pokud se ukáže, že na to nemá. Ani nepolezu lidem do zadku se slovíčky, že jen oni jsou ti nejlepší, aby si řídili život. Jak víme, ne každý člověk je schopen svůj život vést vždy jen k zisku. Pokud to tedy nezvládneme, nebojíme se požádat o pomoc stroje. Ne všechno se na trhu řeší decentralizovaně a bezplánovitě mimochodem. Například pěstování potravin v podstatě nepodléhá momentální náladě trhu. Zemědělec nemůže čekat, jestli si lidi objednali zrovna květák, protože roste řádově několik měsíců. Stejně tak nebude pěstovat nic jen proto, že ten zrovna květák nikdo nechce. Zde se volný trh dostává na úroveň centrálního plánování. Pokud si milion lidí vzpomene, že chce květák, prostě ho nebude dost. Výroba na zakázku, což není nutně socialismus, toto řeší zadáváním požadavků, protože spotřebitel ví, co chce, anebo co bude nejspíš potřebovat, například na základě svého chování. Opět, můžete hned řvát, co si o velkém bratru, ale není to nic jiného, než co dělá třeba Windows ve funkci Prefetch, nebo různé e-shopy či YouTube. Chovat se nepředvídatelně není výhoda. Přináší to problémy nejen v silničním provozu. Není to centrální plánování, ale je to plánování. Ona většina kapitalistických firm tak či onak plánuje dopředu. A umím si představit, že právě soukromé subjekty velmi ocenili, kdyby znali dopředu přesný počet zboží všech lidí, protože by podle toho zefektivnili výrobu a tedy zvýšili zisky. A přitom jde vlastně o propojení již stávajících informačních systémů. Hromada decentralizace bude jako celek fungovat centralizovaně. Ostatně, pokud obdivujete, jak krásně funguje třeba příroda, tak i ta je vlastně postavená na centralizaci a přitom jako celek funguje dobře. Kdo je až takový demagogický vyznavač kapitalismu, že slovo plánování odmítá, protože si ho spojuje výlučně s 20. stoletím, nevím, jak chce maximalizovat svůj zisk. Kdyby se vám zdálo, že mluvím moc rychle, tak si to klidně na YouTube zpomalte. A jdeme dál. Ono, jako kdyby snad kapitalismus nepostupoval metodou pokus omyl, že jo? A vidíme, že je často na nic, anebo nám dá znalosti za dost vysokou cenu. Na to, abych zjistil třeba, že se při nárazu do betonové zdi 200 km za hodinu zabiju, to nepotřebuji zkoušet naživo metodou pokus omyl, protože mi to pomohou nasimulovat ty zlé orwellovské počítače a ani nepotřebuji trh, aby to zkusil za mě. Hold, ať se budete snažit glorifikovat trh sebevíc, stejně prostě bude hromada věcí, které lépe než oni zlí socioinženýři a plánovači stejně nezvládne. Pravda, hromada počítačů může mít jistou spotřebu energie, ale upřímně. Postavit silnice, udržovat semafory a auta je také energeticky náročnější než třeba jezdit na koni, ale je to pohodlnější a v celkovém součtu efektivnější. Méně je nevždy více. Menší výroba nemusí být ani ekologičtější. Pastevec domorodec sice může na první pohled vypadat ekologicky, ale kdyby měl svou metodou nakrmit miliardu lidí nebo každý sám sebe, zjistíme, že mnohem méně škody nadělá nejprve vytěžit materiály a postavit vertikální farmy či in vitro laborky, které z dlouhodobějšího hlediska budou řádově čistší než součet jednotlivých ekozemědělců. Mimochodem, nebojme se přiznat si chybu. U dinosaurů se věci mýlily tolikrát, že se to už nedá spočítat a přesto nikdo netvrdí, že je věda na nic, protože se mýlila, anebo že ptáci nefungují. Ostatně tím, že jsou dnes již ptáci vlastně podskupina terapodů, nehledě na opeřené druhy dinosaurů, vlastně již ani neplatí tolik přijímaná pravda, že dinosauři vyhynuli. Mýlit se je bohužel lidské. V této situaci skutečně neberu názor autority jen proto, že někdo někdy něco prokázal, protože jak vidno, ani století důkazů nemusí automaticky znamenat pravdu. Jako zastánce efektivity vím, že dokonalost je nepřítelem dobrého. A že někdy je lepší mít neúplně efektivní ekonomiku, tím myslím, že se budeme pohybovat mezi 99%, ale víc pohodlí, než opačně. Ostatně, nejvíc efektivní ekonomika by sice byla robotická, ale zároveň s planetou bez lidí, protože by pak stroje nevynakládaly zdroje na výrobu jídla pro nás. To asi není také úplný ideál, že? Ale je to stále lepší, než obětovat životní prostředí pro nějaký zisk, protože co znamená pak zničené životní prostředí skrze vlivy na produkci jídla, vody či na zdraví pro každého jedince? Zisk určitě ne. Respektive takhle. Jestli je někdo ochoten pro nové auto zničit sobě zahradu, ať to klidně udělá.
Ale jestli se tím dotkne mého životního prostoru, ať se mu školy naúčtují do ceny toho auta. Pak uvidíme, jak mu bude hlavinka šrotovat ekonomickou kalkulaci a jak moc velkou svobodu si bude schopen vůbec zaplatit, nebo ochoten, když jsou mu peníze tak svaté. Pokud tím já vydělám, nebo alespoň neutrpím ztrátu, taky proti ním v tomto případě nebudu mít křivého slova. Ale dnes? Ví vůbec každý z nás, kam jeho peníze jdou? Co se kvůli ním postavilo nebo naopak zničilo? Kdo koho tím poškodil, komu pomohl? Říkají by dnes peníze všechno tohle? Jsou v tomto případě efektivní? Pokud ne, jak se jimi mám pro Boha řídit? Ano, jedno oký mezi slepými je králem, ale málo kdo si jako cíl klade mít jen půl zraku, že jo? Fajn pohled na sdílení všeho přinesl třeba film Circle, neboli Uzavřený kruh. Dobře poukazuje na dvě věci, jo? Nezáleží na tom, o co se jedná, ale motivy jeho využití. Protože sdílení se často spojuje s efektivitou, že jo? Protože když jednu a tu též věc sdílí víc lidí, v čase, kdy ten druhý nepoužívá, tak je neefektivní vyrábět přesně tolik kopií, protože ty zdroje můžou pak efektivně sloužit někde jinde. Zatímco, jo, nezáleží na tom, co se jedná, ale motivy jeho využití. Zatímco tatáž technologie může být pro mnohé užitečná a přínosná, pokud se k ní rozhodnou přistoupit sami, když se jí snaží někdo zneužít či zmonopolizovat pro svůj vlastní zisk na úkor ostatních, je to něco jiného. Jenže spousta dnešních odpůrců futuristické levice se ke kamerám, sdílení dat, sledovacím oblekům, autonomním autům a tak dále staví nelogicky ve všech ohledech jako ke špatným věcem. Přitom často opomenou jednu věc. Jim nejde o to, že vás někdo může sledovat nebo sdílí vaše data. Jim jde primárně o to, že toto není na bázi dobrovolnosti ve smyslu, že to buď stát nebo firmy dělají za našimi zády. Je to vlastně stejný problém, jako upozorňovat, že je diktatura, když všechna auta budou mít zabudovaný systém, který vás odstaví na krajnici, když pojede kolem sanitka. No, není, pokud je to podmínka vlastníka té silnice, je-li třeba soukromá, a vy máte možnost se jí vyhnout, anebo když se k tomu rozhodneme dobrovolně, protože chápeme, že stejně jako ta sanitka je teď klíčová pro někoho jiného, jednou může být klíčová pro nás a pokud my nebudeme ochotní pomáhat ostatním, tak bude-li nás víc, nebude to vlastně dělat ani společnost jako celek a tedy na to jednou dojedeme i my. Shodnu se s libertariány, že kdo chce mít soukromí, v nejhorším až neprostupnou bublinu, kde pak ani záchranáři nezjistí, kde zrovna jste a vy se nebudete třeba schopen ozvat, je to čistě jeho věc. Ale neshodnu se s některými rádoby libertariány, že to je vždy a za všech okolností špatně. Jinými slovy, můj velký bratr v mých rukách je velmi prospěšná věc, protože když třeba já dostanu infarkt, tak mě určitě potěší, že díky obléku, který neustále streamuje moji polohu k doktorům, oni budou vědět, kde jsem a můžou pro mě okamžitě přijet. Ale můj velký bratr v cizích rukách je už napováženou a můj velký bratr v cizích rukách ve světě, kde to někomu přináší větší zisk než nenásilné chování, tedy většinou půjde o svět nedostatku, může být dost velký průšvih. Říkám může, protože hypoteticky ještě to, že třeba nějaká firma bude ovládat celý svět, nemusí znamenat, že se budou mít lidé nutně špatně. Sice to může být nepravděpodobné, ale nelze to vyloučit. Samotná technologie, která třeba nahrává všechno, co vidíte, slyšíte a děláte, může být užitečná. Třeba dneska pro výrobu vašeho hologramu, se kterým pak budou vaši příbuzní moci po vaší smrti mluvit. Jo? A nebo to nahradí takové ty momenty, kdy jste třeba něco nedokázali natočit či vyfotit a chcete to sdělit s ostatními, že jo? A nebo jste byli svědky vraždy nebo zločinu a buď nedokážete bez toho zloděje popsat, čímž vlastně umožníte, aby ten zločin spáchal i na někom jiným, anebo ten dotyčný zloděj ví, že když se vás bez toho zbaví fyzicky, jeho zločin možná bude nepotrestán, ale takhle ví, že jednak už o jeho vraždě ví váš záznam, čili vlastně v podstatě celý internet, a ještě by si potvrdil i tu druhou vraždu, takže vám to může paradoxně přinést větší bezpečí. Otázka je, hrozí v našem světě zneužití těchto dat? Pokud ano, proč? A dokážeme tuto motivaci eliminovat? Jistě, pokud má racionální základ, tedy daný jedinec není mentálně postižený.
i touha po mamonu je vlastně racionální a dá se svým způsobem v úzovkách léčit. Když to řeknu absurdně, když by daný jedinec dostal všechno zadarmo, měl by ještě motivaci kvůli tomu vraždit. A proč? Aby se o to připravil, protože by šel do ústavu sedět nebo na křeslo? Myslím, že podceňujete racionální sobce, dámy a pánové. A mimochodem, násilí není lidská přirozenost. Konkurence ve smyslu soupeřivosti a soutěžení možná. Ostatně už naše celá evoluce a technologický vývoj je vlastně soupeření s fyzikou a přírodou, nenutně oválčení s ní a poškozování se navzájem. Ale konkurence nemusí nutně vést k násilí. Ano, ve světě nedostatku nejspíš povede, protože je ziskovější než třeba spolupráce. Je to podobné jako s biologií. Ve světě neměnných podmínek by organismus, který by investoval energii do evoluce, prohrál s neměnými klony, kteří by jim mohli věnovat na souboj s ním. Ale změňte podmínky a rázem ty klony budou v nevýhodě, protože neinvestovali svůj čas třeba do spolupráce, že jo? Což jsou vlastně naše buňky, kdy vlastně jeden druh mikroorganismu vlze do jiného, že jo? A vytvořili spolu buňku. Někteří tvrdí, že kapitalismus posiluje v nás ty horší stránky, protože podrazit dnes ostatní vám může přinést výhody. Ano, může být. Ale spíš bychom se měli podívat, na jakou formu kapitalismu, že tu vlastně nadáváme. Někteří socialisté pod kategorií státisté se domnívají, že lze svět zlepšit jen skrze vládu. To nemusí být nutně pravda. Byť já o tom teda pochybuju, aby vás to zajímalo. I kapitalismus má skvělé mechanismy, jak snadno vymazat ze světa chudobu, neekologické firmy, podvodníky a tak dále. Socialisté totiž tvrdí, že když člověka přenesete do jiného prostředí, nebo ne nutně socialisté, že jo, ale prostě mohou to být socialisté, tak když ho přenesete do jiného prostředí, projeví se jiné jeho vrozené vlastnosti, či ty samé v jiném světle. Například přirozeností nože je být ostrý, ale záleží, v jakém prostředí ho používáte. Jestli v kuchyni na výrobu potravin, jestli v průmyslu na řezání papíru, anebo na zabíjení a zraňování jiných lidí, či zvířat. Někdo na internetu měl možná lepší příklad a ten řekl, že třeba keř růže, jo, má trny, ale zároveň může potěšit květem, ale když ho zasadíte třeba do bažiny nebo do močálu, tak nejspíš schnije. Jo? Takže vlastně jeho přirozenost vlastně bude podle vás schnit v močálu. Jenže když ten samý keř přenesete do jiného prostředí, tak vykvete ke kráse. Že jo? Takže vlastně co je vlastně jeho přirozenost? Není to spíš o tom, v jakých je podmínkách? Motivace prostě určuje způsob použití. Cíle socialistů nemusí být nereálné, jen říkám, že je lze třeba dosáhnout i s nástroji kapitalismu. Jen ho musíme správně využít. Protože dobře využitý kapitalismus, tedy ve smyslu, že to bude svoboda vzdělaných jedinců, povede prakticky k tomu, co chtějí mnozí socialisté. Zánik světa v dnešní podobě. A může to být i sobečtí lidé, protože bude to svět, kde se díky pokroku a inovacím, tedy vlastně lenosti, vyrábí tolik, že málo kdo má potřebu něco krást nebo někoho podvádět. Opět je na to dost líný, že jo? Když to dostane zadarmo, proč by krat? Svět, kde se vyrábí tak kvalitně a ekologicky, že není třeba protestovat proti neekologickým firmám nebo takovým, které nedostatečně ohodnocují své pracující. Ty zanikly sami kvůli tomu, že jejich výrobky odmítli sobečtí lidé kupovat a naopak vyžadovali sanování veškerých škod nebo externalit z kapes všech těch, kteří na ně byli napojeni. Tím firmy ztratily i zaměstnance, protože málo kdo chtěl jednak splácet průšvihy svých šéfů a jednak být spojován se šmejdem, protože ho pak ostatní lidé odmítali pouštět do svých obchodů. A to i v případě, že by třeba v takové firmě je nakupoval. Málo kdo by chtěl podporovat někoho, jehož výsledkem je zhoršující se životní standard a má svodu pak v takovém případě diskriminovat každého, kdo takové chování jen nepřímo podporuje. Jeho svobodná volba je tomu buď odolat, anebo se podvolit. A společnost jako taková mu jistě vyjde vstříc tím, že mu nabízí odpovídající náhrady bez záporných externalit a bez nutnosti řešit kompromisy typu cena versus kvalita nebo dopady na planetu. Ostatně, cena strojové výroby klesá už dneska, že jo? A tu žádný socialismus, dejme tomu, nemáme. Takže sice bohatství společnosti roste, ale aby byl odbyt, musí se buď odpovídajícím způsobem snižovat ceny, což vám hodně pravičákům popře, protože přeci svět
kde ceny jsou nula nebo téměř nula, je utopie, že jo? A nebo zvyšovat mzdy lidí, aby si vaše zboží mohli koupit. Ale pokud je, protože ho vyrábíte tolik, že jo, tak ho potřebujete i tolik prodat. Ale pokud je stroj levnější než člověk, proč ho zaměstnávat a zvyšovat tím náklady na výrobu? Mohli bychom argumentovat, že lidé budou zaměstnáni v oblastech s vyšší přidanou hodnotou, jako třeba vědci, a věci jako jídlo budou pak téměř zdarma, nebo dávané zdarma jako vedlejší produkt. Ale i to vám spousta antiutopistů setře jako bolševismus, a i kdyby, mají všichni lidé talent pro práce s přidanou vysokou hodnotou, aby se vyplatilo zaměstnat, jako třeba vyvojáři IT aplikací pro stroje, a co s těmi ostatními? A jak moc nákladný bude takový rozdělený svět na režii? Budou dvě paralelní ekonomiky, kde vlastníci továren budou mít vše zdarma a ti propuštění budou zase barterovat a okoupávat svá políčka, aby mohli obchodovat, anebo lůze rupnou nervy a ve vzniklé revoluci, nebo co to bude, nebo co za blbost, jo, to bude, to všechno vlastně zničí. V takovém světě nemá žádný člověk ani firma v podstatě moc, protože sebe menším průšvihem ztratí vlastně příliv zdrojů od lidí na trhu. Navíc je to svět, který právě díky inovacím umožní většině lidí nepracovat vůbec, ale zároveň dává všem možnost realizovat svůj potenciál tam, kde je to baví, protože mají prostě na to dost času. Lidé už nemusí volit mezi cenou a kvalitou a navíc nemusí řešit, že zvýšení mzdy zvedne cenu výrobku, což tak trochu skrytě vede k soupeření ve stylu lepší sdíraný pracovník ve fabrice než dražší výrobek pro mě. Takže v podstatě tu zavádíme i princip neagrese. Jo. Práce už pak není zaměstnání pro život, ale spíš koníček. Lidé se už neptají těch druhých, co udělali pro ostatní, aby si zasloužili životní standard, protože ten zajišťují stroje. Lidé pouze vyhledávají produkty koníčků těch aktivních, anebo sami produkují něco podobného. Na ty pasivní prostě každý kašle. Někdy pro lepší životní standard, tedy luxus, jindy čistě třeba jen pro ego nebo obdiv. Fór je v tom, že na to není třeba žádný bůh, žádné dary od vyspělých ufonů, ani žádná ideologie, ani žádná futuristická tisíce vzdálená technologie, ale nejspíš jen a pouze efektivní výroba. Tak jako tak, je fakt, že my v podstatě můžeme vymýšlet do nekonečna, proč by si lidé měli zasloužit cokoliv prací. I ve světě, kde bude hypoteticky třeba vše vyráběno stroji, včetně poskytování služeb, kde budou různé umělé inteligence nebo algoritmy i točit třeba filmy a vyvíjet nové stroje a opravovat ty staré, můžeme dál trvat na tom, že lidé budou zametat ulice košťaty vedle autonomních strojů, které tu udělají rychleji a lépe. Ale otázka je, jaký to má smysl? Abychom udržovali nějakou tradici zaměstnanosti? A kdy nadejde onem zlomový okamžik? Nebo už nastal? Tím teď nemyslím, že stroje dnes mohou zastat všechna lidská zaměstnání, protože to je víceméně závislé na vytvoření a zavedení nějakého typu univerzální AI, ale spíš kolik zaměstnání je dnes v podstatě už zbytečných, ať už kvůli udržení zaměstnanosti, tedy vlastně výroba věcí, které možná nikdo ani životu nechce, ale jsou zkrátka jen in, anebo kvůli bezhlavé konzumaci, teda nedělám nic aktivně, jen kupuji a vyhazuji, protože je to in. Ostatně automatizace, čili efektivita, je zvyšovat zisk skrze vyšší produkci a nižší náklady. A cílem automatizace je lidi vyhazovat z práce, ne je tam dávat. Tím spíš nezvyšovat jim mzdu, když se teď vlastně o stejné místo bude ucházet víc lidí, nehledě na to, že se efektivita strojů může zvýšit natolik, že ani člověk ochotný pracovat zdarma nebude pro firmu přijatelný, protože mu musí na rozdíl od stroje zajistit pracovní prostředí. Že stroj nepotřebuje například teplotu v létě pod 30 stupňů nebo v zimě nad 10 stupňů a v noci svítit, aby na to viděl. I když se mohou lidé uchytit v jiných odvětvích, bude snaha tlačit ceny dolů právě automatizací i tam. Je fakt, že nesouvisející odvětví, kterých je zatím automatizace nedotkla vůbec, tímto trpět nebudou a spíš budou profitovat právě tím, že jejich zaměstnanci si za stejnou malou mzdu koupí čím dál tím víc levnějších věcí díky automatizaci jinde. Ale jak vidno, snaha automatizovat se dnes netýká jen prvovýroby, že jo? A i kdybychom se všichni přesunuli do služeb, pro kolik třeba kadeřníků nebo malířů se najde uplatnění? A nebo budeme všichni dělat jen pár hodin týdně, aby se dostalo na každého a tedy aby si každý musel vše zasloužit alespoň nějakou prací?
Jo, narážím teď na ty, kteří by nejraději každého poslali z pracáku přehazovat kamení, jen aby něco dělal, byť by to nemělo žádný kladný ekonomický přínos. Navíc i těch pár hodin týdně, třeba ve stylu čím méně poptávaná práce, tím víc nutných hodin týdně, je pro spoustu lidí také bolševismus, tak si vyberte, že jo. Mně spíš připadá, že spousta lidí se bojí změny tak moc, že se raději uvaří v hrnci dnešního státismu jako žába, než aby to riskla mimo něj. Já robotizaci nevidím jako žádnou hrozbu, to spíš naopak. A proto proti ní ani nijak nebudu bojovat. Tím spíš ne za ty lidi, kteří se nechtějí vzdát lidské práce. V takové době klidně ještě můžete třeba říkat kapitalismus, pokud nutně musíte tento pojem spojovat se svobodou. Dal bych spíš přednost anarchismu, ale proč tomu říkat ismus, že? Když máme krásné české slovo svoboda. Ale hod už sobě nebude zahrnovat pak ten pojem kapitalismus nic, co se týče pracovních vztahů na trhu, alespoň pro lidi. Podobně jako peníze vznikly spíš jako poukázky na drahé kovy a výhradně tuto funkci už dávno nemají, že jo? Každopádně třeba nějaký nepodmíněný příjem vyplácený ať už z úspor za zaměstnance nebo čistě jen z robotní produkce je stále lepší model než státní socialismus, protože o tom, jak lidé utratí tyto peníze, byť si je nemuseli vydělat, rozhodují právě oni sami přímo a ne nějaký stát či úředník nebo agentura. A tady jsme se vlastně dostali do stavu, kdy kapitalistický model dosáhl v podstatě cílu socialismu a vlastně zároveň i cílu anarchokapitalismu, jo? A principu neagrese. A možná nejlepší způsob, jak se k tomu dostat, je nechat dnešní státy zvyšovat minimální mzdu, protože tím vlastně jen zvýhodňují stroje proti lidem. Takže byť nejsem státista, toto chování mi z hlediska dlouhodobých cílů v podstatě nijak nevadí. Nebudu se snažit odvrátit nevyhnutelné nebo to zpomalovat, a když někoho nemůžeš porazit, jak se říká, tak se přidej, že jo? A nebojím se, že by pak musela nastat nějaká genocida. Pokud dnes dokážeme uživit lidstvo, dokážeme to i v době, kdy produkce bude třeba 10x vyšší. Logicky, že jo? Ani nezaměstnanost není problém. Koně dnes chováme i navzdory tomu, že v podstatě nepracují na polích ani v dopravě, ale jako mazlíčky či společníky, protože jsme dost bohatí, abychom si to mohli dovolit. Nevidím ani ekonomický důvod vlastně, proč investovat zdroje do nějaké armády, která bude pro bohaté střílet chudinu jen proto, aby nedostala to, co stroje vyrábí v nadbytku, a tedy to ani těm bohatým vlastně nechybí. Tím spíš, pokud je efektivita výroby vysoká, k čemu snižovat populaci, aby se upotřebilo třeba jen 10% výroby. Ani bohatí nejsou tak efektivní, aby dokázali denně spotřebovat 1 000 000 kalorií jídla nebo 100 aut na osobu. Navíc, dejme tomu, že jste se stal vlastníkem planety, jo, která jediným, jo, která má produkční kapacity pro 100 miliard lidí a vás zůstalo třeba 1 000 000. Co s tím? Vypadá to, že si chudina, neboli lůza naše, my všichni, projektujeme své omezené myšlení do bohatých, podobně jako jsme si dřív projektovali své násilnické sklony do nějakého boha. Bill Gates jednou prohlásil, že robot, který vás připraví o práci, by měl platit daň, ze které vám bude vyplácen nepodmíněný příjem. No, dejme tomu, ale já si spíš myslím, že někoho, kdo nás v podstatě osvobodí od nutnosti pracovat, bychom spíš měli milovat a ne ho trestat nějakým zdaněním. Nemusíme danit nutně stroje, pokud jejich produkce bude dostatečná. Už samotný úby nebo nepodmíněný příjem, založený třeba jen na sdílení zdrojů planety, v podstatě zaručí, že vyrábět bude ta továrna v takovém množství takové výrobky, kam tolik a tolik lidí pošle svůj měsíční podíl nebo jeho část. Stěžujeme si, že stát je nafouknutá byrokracie. Proč tedy do této doby strojů přidáváme další mezičlánek, který bude něco danit, nebo ještě zásluhovost peněz? Četl jsem zajímavé přirovnání k výroku, že svět nedostatku nemůže existovat, protože vždy bude něčeho nedostatek. Jako pravda, ale co argument, opět cituji částečně, jo, že svět bez králů neboli feudalismus nemůže existovat, protože ne každý může být králem. No, vidíte, ne každý je králem a stejně králové víceméně zmizeli. Stejně tak svět bez otroctví nezmizel tím, že se všichni stali vlastníky plantáže, ale tím, že všichni přestali vlastnit, dejme tomu, otroky. Svět nedostatku tu bude a vlastně už je, nebo dostatku, jo, pro ty, pro které minimální hodnota nerovná se všechno na světě.
jinými slovy, že čím méně toho chcete, tím spíš už dneska můžete být ve světě hojnosti. A jestli to potrvá 1000 let? No asi takhle. Otroctví tu bylo 100 let taky a jistě by se celou dobu dalo argumentovat tím, že nezmizí přes noc. A přesto se tak stalo po pár letech. Tedy přepočtu na dobu, kdy se jen žvanilo o tom, že to nejde, to vlastně byl okamžik. Co nám zatím chybí pro tu plnou robotizaci je v podstatě elektrická energie, že? Ale ruku na srdce. Třeba já jsem už přispěl svým malým dílem, a to odhadovanými 3 MWh hodinama ročně ze slunce, z fotovoltaiky. Takhle, hypoteticky, kdyby si to dal na střechu každý pracující člověk, což je 5 milionů lidí, jenom včera, máme tu potenciál, protože vyrábět v továrnách věci nepodléhající rychlé zkáze můžeme klidně hlavně jen v létě, že jo? A na zimu si ho necháme ve skladech. Tak je tu potenciál na 15 000 GWh. Jo, přepočtu na špičkový okamžitý výkon, což je v mém případě 3 kW, to dává 15 GW, nebo 15 000 MW. Jo, to je něco přes 10 temelínů. Jo. Celkově ale jo, temelín jinak za rok vyrobit jen asi 12 000 GWh, takže jakoby v součtu ta fotovoltaika by bylo jeden temelín a něco, jo, ale i tak. Jo. A je to vlastně za cenu, která se rovná přibližně třetině až čtvrtině průměrné roční mzdy. Tedy opravdu nic, co by si většina z nás nemohla pro svůj lepší svět v delším časovém horizontu dovolit. A jak se říká, pokud chcete mít zisky, musíte taky investovat, že jo?